Poslední červnový víkend se uskutečnila na náměstí Republiky velkolepá historická akce, při níž došlo i na oživení golema. Zavítali sem tisíce návštěvníků, mladí i staří, všichni se velice dobře bavili. Život na náměstí se na dva dny vrátil do doby vlády císaře Rudolfa II. Byla zde historická tržnice, lidé se mohli seznámit s výrobou dobových řemeslníků, děti si přišly na své s dobovými interaktivními hrami, byla tady spousta nejrůznějších domácích zvířátek. Nechyběly ani kolotoče a další zábava pro nejmenší. Chodilo se tady na chůdách, byli zde šašci, tetovalo se na přání, co kdo chtěl. Byla tady Rudolfínská kancelář písaře, fotilo se a vůbec pro všechny nebývalé množství různých atrakcí. Prodávalo se pivo, různé víno, ale taky bramboráky a další jídlo. Koupit se dalo zkrátka všechno možné. Hrála se dobová hudba a na první pohled bylo vidět, že lidé jsou spokojení. Pro všechny pak byly doslova zážitkem ukázky ochočených dravců, které předváděli sokolníci a samozřejmě nefalšované rytířské souboje na koních. Sledovali je s napětím zejména děti. Dospělí byli nadšení z nevšední podívané. Vše vyvrcholilo večer, až za tmy, oživením 3,5metrového golema, což byl opravdu zážitek. A pokud o něj někdo večer přišel, hlavně ti nejmenší, měli možnost v neděli odpoledne, kdy dvoudenní historické slavnosti na náměstí pokračovaly, se s ním třeba i vyfotit.